Park na Špilberku, který prochází rekonstrukcí od roku 1984 a systematicky krok za krokem podle schváleného projektu pak od roku 1994, se v pondělí 12. listopadu dočkal další opravené části. Stála více než 78 milionů korun, z toho přibližně 51 milionů činí dotace z evropských fondů. Od srpna 2010 do října 2012 sdružení stavebních firem zrekonstruovalo svahy a zeleň nad ulicí Údolní, severní bastion a hradby pod Glorietem. Součástí této etapy byla také revitalizace malého Špilberku, rozkládajícího se mezi ulicí Pelíkovou a Úvozem. My zaměstnanci veřejné zeleně slibujeme vám tady veřejně, že o místo, jež vám zde předáváme, se do budoucna zodpovědně postaráme. Chceme zušlechťovat tento kousek přírody, aby byl pro všechny zdrojem pohody a tak dále. Neď každý, kdo sem přijde strávit volný čas, s radostí se vrátí zítra zas. Za zpěvu ptáků a šelestění stromů, kež oddechnou si všichni, než vyrazí zpět domů a odvezou odpadky. My slibujeme to na svou čest, víme, že Brno je jedním z nejkrásnějších měst, že park vám ve vší kráse zachováme, na to vám tady právě přísaháme. Ve spolupráci s městem, ve spolupráci s veřejnou zelení, ve spolupráci s mnoha a mnoha lidmi se nám podařilo vlastně postupně ten park rekonstruovat do té podoby, kterou jsme si v tom roce 1994 stanovili. Ještě kousek zbývá a věřím tomu, že osud bude jak nám, tak i teda hlavně tomu parku nakloněn a že nějaké finanční prostředky se ještě najdou, aby opravdu celý kopec prošel touto rekonstrukcí. Byly tu spraveny komunikace, veřejné osvětlení, byla tu vybavenost pro lidi k rekreaci a hlavně byly tu vysázeny stromy, které přečkají naši i další generaci. Doufám, že se městu podaří příští rok realizovat rekonstrukci severní části hradeb v hodnotě zhruba 16 milionů korun. Co se týče samotného parku, zbývá dokončit část nad takzvanou Kočárkovou cestou od ulice Gorazdovy k bývalé vodárně. Špilberk ale není zdaleka jediným parkem, který prochází obnovou. Letos byla dokončena revitalizace Lužánek a Wilsonova lesa, pokračuje se na Kolišti u památníku Rudoarmějce a u Janáčkova divadla. Jen na opravy městských parků uvolnila radnice od roku 2000 už přes 350 milionů korun. Statutární město Brno je město, které má na svém území několik velmi krásných a významných parků a já myslím, že kromě života ve městě, které je plné dopravy, které je hektické, tak potřebujeme občas také zažívat trochu klidu a ticha a to si myslím, že je nejlepší ve stínu stromu v rozlehlém městském parku.